dalším videem z halloweenské edice je dýňový koláč vonící po domácím perníkovém koření. Tím, že je koření domácí, jeho chuť je mnohem výraznější a koření více voní. Koláč není přeslazený a určitě stojí za vyzkoušení. Vítejte u nového videoreceptu. Pokud máte výkonný food procesor, máte vyhráno. Já mám pouze tento sekáček. Do nádoby dejte 300 g hladké mouky, 50 g moučkového cukru, 125 g másla, špetku soli, 1 celé vejce, 1 lžičku mleté skořice, 3 lžíce ledové vody a všechny suroviny rozmixujte. Těsto jsem si předala do mísy a propracovala. Celý proces se sekáčkem můžete vynechat a těsto zpracovat pouze ručně. Pokud si budete chtít koláč dozdobit, odřízněte kousek těsta a dejte ho zatím stranou. Těsto natlačte na dno koláčové formy a vytvořte okraje. Mám koláčovou formu o průměru 23 cm. Formu s koláčem dejte stranou a připravte si náplň. Do mixéru dejte 450 g dýňového pyré, 200 ml smetany ke šlehání, 2 celá vejce a 1 žloutek a 125 g třtinového cukru. Dále jsem použila perníkové koření. Koření mám domácí a připravila jsem ho z 1 lžičky mletého kardamomu, 1 lžičky mletého badiánu, 1,5 lžičky mleté skořice, 1 lžičky mletého nového koření, 1 lžičky mletého hřebíčku, 1 lžičky zázvoru a 1 lžičky muškátového oříšku. Do náplně jsem dala 1 lžičku této směsi. Samozřejmě můžete použít i kupované perníkové koření. Dále přidejte 1 lžičku kukuřičného škrobu a kůru z půlky citronu. Vše rozmixujte do hladka. Náplň vlijte na připravené těsto a stěrkou lehce uhlaďte. Formu vložte do předehřáté trouby na 180 stupňů a koláč pečte 1 hodinu. Těsto, které jste si dali stranou, rozválejte a vykrajujte různé tvary. Já jsem zvolila listy. Vykrojené tvary přendejte na plech s pečícím papírem a potřete je bílkem. Plech vložte do trouby a pečte 15 minut při 180 stupních. Vychladlý koláč si můžete těmito sušenkami dozdobit. Ke koláči si můžete naservírovat buď šlehačku nebo zakysanou smetanu. Z dnešního videa je to vše. Odkaz na recept najdete v popisku pod videem. Nezapomeňte, že mě také najdete na Instagramu a Facebooku. Pokud se vám video líbilo, zanechte u něj like. Přihlásit se můžete i k odběru mého kanálu. Budu se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se hezky.